Tvoje svoboda a sebejistota ti pomohou zvládnout jakoukoliv překážku a jít vpřed. Kritické dny nesmí stát mezi tebou a tvými cíly. Pečuj o své zdraví a vybírej pro sebe jen to nejlepší. Intimní bavlněné vložky Intelia. Vložky Intelia Normal a Super zajišťují svěžest a komfort během dne i během noci. 100% hypoalergenní vrstva z přírodní bavlny chrání pokožku před podrážděním a nepříjemnými pocity. Super absorpční a prodyšná vrstva zabraňuje vzniku skleníkového efektu. Vložky Intelia Normal mají unikátní vložku s chitinem, látkou, která je základem krunýře korýšů. Zabraňuje množení až 99% bakterií. A ve vložce Intelia Super najdete vložku s bambusovým uhlím. Střebává zápachy a udržuje pocit svěžesti dlouhou dobu. Základem vložek Intelia Normal a Super je dřevovina, biologicky odbouratelný materiál, který neznečišťuje přírodu. A ochranná vrstva z kukuřičného a bramborového škrobu zajistí 100% ochranu proti protékání. Vložky Intelia Normal a Super jsou luxusním souzněním ekologie, šetrnosti a komfortu. Intelia, tvoje sebejistota, která je vždy po ruce.